Naspíte dostatek hodin a stejně se cítíte během dne unavený a nejradši byste šli domů spát. Pokud se to nemůže spánek, dalším nejčastějším problémem bývá nedostatek aktivity během dne anebo špatný jídelníček. Studie ukázaly, že dospělí, co začali alespoň zlehka cvičit párkrát týdně, měli po 6 týdnech mnohem víc energie. A lidé, co cvičí pravidelně, mají kvalitnější spánek. Přestože nespí vůbec delší dobu, než lidé, co necvičí. Jestli vás tahle rada moc neláká a váš životní styl vám vyhovuje, pojďme si dát radši kafe. To vás nakopne a s tím už problém nebudete mít. Ale zatímco mnoho studií ukazuje, že kafe je pro vás zdravé, samozřejmě to kvalitní, instantní, asi žádná sláva, ale vrátíme se k té kávě. Zatímco ráno vám pomůže, aby se vám nechtělo spát, kafe 6 hodin před spaním nám může naopak ublížit. Kafein totiž blokuje adenosin, abyste po ránu nespali, ale před spaním je to nežádoucí. A jelikož je kafein droga, budete mít chuť dát si postupem času i během dne. A když si hlídáte, jestli to je fakt 6 hodin? Studie teda potvrzují, že lidé, co kafe vůbec nepí, mají mnohem kvalitnější spánek a cítí se po ránu méně unavený. Mohli byste navrhnout, že pro dostatek energie musíte být po ránu dostatečně hydratovaný. To máte samozřejmě pravdu. Už úbytek vody v našem těle o 1,5% nám způsobuje problémy s koncentrací. Vaše krev začne housnout, což zpomaluje dopravu živin a kyslíku do našich svalů a orgánů. Ovšem, až úbytek vody o 2% pocítíte, tím, že máte žízeň. Takže to, že byste to nejdřív cítili, není pravda. Ale zase nepijte půl litr vody. Zatěžujete orgány. Víc jak 250 ml najednou je kontraproduktivní. Prostě pijte dostatečně během dne a sledujte barvu moči. Pokud je žlutá, je to furt dobré. Pokud začne tmavnout, měli byste tekutiny zase doplnit. Dalším, co může dost ovlivnit váš den, je pivo. Víno, prostě alkohol před spaním. Když se sice ve studii potvrdilo, že osoby usnuly mnohem rychleji po alkoholu, jejich kvalita spánku byla ale špatná. A to nejvíce kolem 3 až 8 hodiny. Už víte, proč se zbudíte někde ještě opilí kolem ranní hodiny? Je vám blbě a nemůžete spát? Přestože jste usnuli skoro za minutu a spali tak tvrdě, že vás nikdo nemohl zbudit? Zhorší se také kvalita vašeho REM spánku, který funguje pro obnovu těla do druhého dne. Proto je vaše tělo po ránu, jak kdyby ho srazil autobus. A pokud jdete na party, klidně se napijte, ale snažte se aspoň stávat srdce a stejně v tolik, kolik stáváte normálně. A dejte si spíš půl hodinky odpočinek během dne. Jeho pozitivní účinky na tělo jsou testované, ale jen půl hodinky. Budete jako nový, než spávat dopoledne. Ztratíte čas a tělu a vaší energii moc nepomůžete. Jestli máte náročnou práci, nebo procházíte těžkým obdobím, nebo vás čeká druhý den zkouška, nečekejte, že se vám bude dobře spát a hlavně vstávat. I to dost ovlivňuje to, jak budete vyspalí. A 10% populace vyspělých zemí by nepomohly ani všechny tyhle rady. Ty totiž zužují deprese a tam můžou pomoci jedině prášky. Pokud si myslíte, že jste na tom stejně, zeptejte se nejdřív svého lékaře. A jestli ani tohle nepomohlo, tak už fakt nevím, co s váma. Ne, potěším vás. Je tu ještě jedna možnost. Můžete být jednoduše noční sovy. Až 20% populace to má v genech. Předdispozici k tomu, aby byli dlouho vzhůru a vstávali později. Třeba kolem 10. dopoledne. Ale dnešní doba nás chce mít už v 5 až 6 ráno v práci. A tam může být problém s dostatkem spánku. Kdy prostě dřív neusnete a později vstávat nemůžete. Dokonce proto existuje název. Společenský jetlag. Takže sovy cestují mezi časovými pásmy každý den. Pro kamarády budete sice vypadat zajímavě, když řeknete, že každý den létáte na jiný kontinent. Pro vás to může být ale vážný problém. A pokud ani tohle nepomohlo, tak ne, že nevím, co s váma, ale vyhledejte lékaře. Tady bude problém někde jinde. A s vaším tělem nebude něco v pořádku. A asi to nebude ani nic příjemného. Tohle jsou totiž nejčastější problémy.